Provodal Aygo Cross je nabídka s polenodní, léky prověřený motor o objemu 1 litr, který získal mnohá ocenění. Byl však upraven tak, aby splňoval nynější vysoké nároky na úsporu paliva a nízké emise. Disponuje výkonem 72 koní, což takto lehkému vozu dodává potřebnou bytost. Lze ho doplnit 5-stupňovou manuální převodovkou nebo zcela novou převodovkou CVT, která má dokonale hladké řazení. Metr tím vedu by konkurenty běžně používané. Já už ukážeme, co Aygo Cross přináší platforma TNGA, na které je postaveno. Aygo Cross si se půjčuje od svého předchůdce modelu Aygo některé stylistické detaily. Tak, já se zase chopím mikrofonu a využiju této světlé chvilky a jsem zrovna teď na prvním místě. Evropské auto roku 2021. Platforma byla však upravena, aby vyhovovala kompaktním rozměrům městského vozu. Oproti předchozímu modelu Aygo je Aygo Cross o 23,5 cm delší, o 5 cm vyšší a širší o 12,5 cm. Nabízí také o 63 litrů objemnější kufr a zejména pak více místa. Chcete znám na paměť? Co? Chcete znám na paměť? Ne. Traš? Ne. To je poslepu. Tak to mám, jak to natáčíš. Teďka tady ty zesadla, vole, a do cíle, vole. Чуть-чуть, а так уже он.